Kladno dnes vrátilo ústeckému Slovanu porážku ze čtvrtka, vyhrálo 2-1 a u mikrofonu je Petr Tenkrát. Já se zeptám, Petře, jaký byl dnešní zápas? Tak poměrně podobný jako ten první zápas v Ústí. Hodně bojovný, hodně bruslení, bránilo se nám podobný, ale největší rozdíl byl ten, že dneska jsme zvítězili. Skoro pro tebe to musí být zajímavý hrát proti Ústí. Hrál si tam loňskou sezonu, vyřadili jste Rytíře ve čtvrtfinále. Jak to vnímáš? Tak teď už to vnímám tak, že Ústí je zase soupeř, takže samozřejmě jsem tam strávil příjemnou sezonu, ale teď jsem tady a bojuju a zakladnu. Co vaše ambice s týmem asi ty nejvyšší máte? Samozřejmě, ale musíme jít pokorně do prvního zápasu a vidíme, že to nebude žádná sranda, všichni sem přijedou bojovat, špatný let, takže určitě to nebude jednoduchý a my se s tím musíme porvat a být tady na to připraveni. Ten tým je poměrně nově sestavený, už jste si zvykli na sebe? Samozřejmě, tak už nějaký týden už spolu trénujeme a už tak nějak o sobě víme, ale samozřejmě ještě to bude chvíličku trvat, než si to úplně sedne, ale říkám, musíme to nějakým způsobem doladit do toho prvního zápasu a pak už se to rozjede a doufujeme, že si to sedne, jak má.